Ahoj holky, ahoj kluci, tak já se tady hlásím opět s videem. Tentokrát to není o sebekoučinku, tentokrát to bude o karmických uzlech, o kterých teď začnu postupně vysílat. Je to takové zvláštní téma, ty karmické uzly v našem horoskopu, a já právě o tom teď píšu knihu. Já jsem ji začala psát tady v Řecku, protože přesně tak, já dostávám takové to největší napojení vždycky jakože někde u moře. A vždycky, když se dívám na hladinu moře, já hodně ráda jakože medituju a jsem u toho moře jako totálně v klidu a vždycky mě napadají takové zajímavé myšlenky. Právě to téma kolem těch karmických uzlů, já jak to budu psát, tak to budu vlastně s vámi i rozvádět. Já nevím, kolik tady toho postihám, prostě klídek, pijánku, žádná honička, ale myslím si, že i vás to bude zajímat. A já vždycky to, co se vlastně do té knihy vleze, jako různě popíšu. A s tím budu pokračovat i když se vrátím domů do České republiky. Takže dneska takový jako úvod a budu se pokoušet s vámi o těch karmických uzlech komunikovat, vždycky když něco napíšu, nebo když tam vnesu nějakou myšlenku.